O Součkovi zase José Mourinho řekl, že to je nový Marouane Fellaini, že to je takovej ten střední záložník, který ale dal spoustu gólů, tak s tím květákem obrovským už to nemá na hlavě, Bony M, víš, takový podobnost, ale tenhle ten belgický reprezentant, že je vlastně Součkovi, nebo Souček jemu velmi podobný stylem hry, tou svojí výškou, skvělým výskokem, tím, že zakončuje hlavu, dostává se do zakončení a přitom je na pozici středního záložníka. Mirku, no tak, je to pochvala vlastně tohle přirovnání pro Součka? Tak, pokud to řekne José Mourinho a Fellaini je velký jméno fotbalový, tak je to lze brát jako velký kompliment, pochvalu. A já si dokonce myslím, že ten Souček bude ještě lepší než Fellaini. Já si to myslím taky, no, právě. Takže Souček prostě to je mimořádný hráč, to je geniální hráč, který vypadá neesteticky, ale udělá pro mužstvo ohromný množství práce. To je komputer, který geniálně čte hru, jo, a vykrývá prostory a zároveň ještě schopný přijít do vápna a udeřit hlavou nebo přijít na voli ty naběhané kilometry a tak dále. Čili to Fellaini si myslím, že až takhle pracovitý zase nebyl.